Dobrý den, dámy a pánové, já vás všechny zdravím z Hořan, malebné vesničky, která se nachází v okrese Louny, necelých 50 kilometrů od Prahy směrem na severozápad. A jsme tady z toho důvodu, abych vám představil jednu velice zajímavou nemovitost. Jedná se o bývalou zemědělskou usedlost, která prošla nákladnou rekonstrukcí a je členěná do několika částí. Zde za mnou se nachází obytná zóna, která je tvořena zhruba 15 ložnicemi, 3 kuchyněmi, 5 koupelnami a řadou technických a skladových prostor. Další prostory, které nabízejí široký potenciál využití, ať už k bydlení nebo ke komerčnímu využití, se nachází v této budově, která má několik pater. A zajímavé je to, že má i přístup přímo z ulice, takže není nutné chodit přes tento dvůr. Milovníci relaxace jistě ocení tu část nemovitosti, která se nachází za mnou. Jednak je to velká společenská místnost, na kterou navazuje venkovní kryté posezení s barbecue koutem. A na druhé straně je to krytý bazén s protiproudem a tepelným čerpadlem. Za mnou se nachází velká stodola, kterou lze využít například pro komerční podnikání. Pokud vás tato nemovitost zaujala, určitě mi zavolejte a domluvme si prohlídku. Těším se s vámi na viděnou v Hořanech. Naschledanou, dámy a pánové.